do programu spolupráce České republiky a Svobodného státu Sasko 2014 až 2020 se česko-německým projektem o obnovitelných zdrojích energie a environmentální výchově a vzdělávání dětí a mládeže zapojilo také město Chodov. Projekt s názvem Na stopě klimatu, který byl podporován Evropskou unií, se skládal z 5 modulů. Environmentální vzdělávání a k tomu vytvořené společné příručky, zesíťování školního a mimoškolního vzdělávání, odborná setkání pro děti, mládež a multiplikátory, zážitková vzdělávací místa a další. Výsledkem této akce je ekozahrada, která vznikla v roce 2017 u základní školy Husova. V dopoledních hodinách je tento prostor určen hlavně žákům, a to při výuce fyziky, chemie, přírodovědy, tělocviku nebo třeba hudební výchovy. Pódium s hledištěm se dá využít také pro koncerty nebo vystoupení dětí ze základní školy, školní družiny, dalších městských organizací a nebo pro celodenní setkávání s německými partnery. Odpolední a víkendový provoz je určen veřejnosti. Na děti čeká sportovně relaxační část zahrady. Připravena je pro ně skluzavka v podobě slona, dřevěný altánek, stolky pro deskové hry, atraktivní vzduchová trampolína a mnoho dalších herních prvků.